Jednotky. Pozor! Uvítání bojového praporu zprava. Pravo, leď! Jednotky. Přímo! Leď! Po!
Žáci plní ročníku. Nazdar! Jednotky! Dílo! Hop! Vážení přítomní, rodiče, zaměstnanci, žáci, vážení obyvatelé Moravské Třebové, poprvé i diváci online přenosu. Dovolte mi, abych vás přivítala na slavnostním slibu žáků prvních ročníků Vojenské střední školy a Vyšší odborné školy Ministerstva obrany v Moravské Třebové. Na začátek děkujeme 21. základní taktického letectva Čáslav za průlet letounu L-159 Alfa. Nejprve dáme slovo veliteli školy a poté dojde k samotnému slibu žáků. Dámy a pánové, vážení hosté, žáci Vojenské střední školy. Náš pracovní i osobní život bude zřejmě ještě po určitý čas ovlivňovat nepříjemná epidemie koronaviru. Z těchto důvodů jsme se museli sejít dnes na nádvoří školy, kde proběhne váš dnešní slavnostní slib
Přesto si myslím, že na dnešní den budete rádi vzpomínat. Chci věřit tomu, že zkušenosti nás všech, které jsme během jara nazbírali, nám pomohou s případnými komplikacemi se důstojně vypořádat. Poděkování patří všem, kteří jsme se okamžitě po uzavření škol začali intenzivně pracovat na tom, abychom své znalosti a dovednosti předávali našim žákům. Na škole se v červnu zvládly úspěšně problémy z maturit, závěrečných zkoušek i přijímaček. Chtěl bych zdůraznit, že ve školách a školských zařízeních je nastávající období nutné důsledně dohlížet na respektování hygienických zásad a dodržování pokynů příslušných organizací. Každé opatření, které sníží riziko nákazy u žáků i u nás dospělých, je nesmírně prospěšné. Společným cílem nás všech musí být ochrana zdraví dětí, žáků, studentů a jejich příprava na další život. Novou zkušeností v letošním roce pro nás bude otevření nové pobočky v Sokolově oboru strojírenství. Spousta úsilí, mravenčí práce ukáže, jak jsme tento náročný úkol zvládli a s jakou mírou jsme se ho zhostili. A když se teď dívám, před námi to teď stojí mladí, odhodlaní, zdraví a s očekáváním určité míry adrenalinu, ale také neskušení chlapci a dívky. Zatím nemají představu, co očekávat od studia na vojenské škole, ale od života jako takového. Přechod ze základní školy na vojenskou střední školu není a určitě nebude jednoduchý. Já však plně věřím, že společně úkol zvládneme a připravíme žáky této největší generace k hodnotám, které se od nich očekávají. To, co jste zvládli během prvního měsíce, máte můj respekt. Za malý okamžik se staneme všichni svědky toho, jak žáci prvních ročníků budou poprvé ve svém životě veřejně deklarovat, že přijímají odpovědnost za své budoucí úspěchy, popřípadě i neúspěchy. Úspěch nepřichází sám od sebe. My dospělí víme, kolik úsilí to někdy stojí a nebude to lehké. Životní zkušenosti a pobyt na naší škole však překonají slabé chvíle, na které mají ve svém věku také nárok. Přeji vám, všem žákům prvních ročníků, abyste se mezi námi cítili dobře a svými studijními úspěchy převzali postupně štafetu vašich starších spolužáků. Mnozí z nich se vám svým úsilím a výsledky studia mohou stát příkladem i vzorem. Žáci, chovejte se vždy čestně, jak se na žáka vojenské školy sluší, a zkušenosti, které jste nazbírali za těch pár dnů od svého nástupu, využívejte svému dalšímu studiu a vašemu dalšímu rozvoji. V neposlední řadě přispějte k šíření dobrého jména školy a k tomu všemu vám přeji hodně zdraví, štěstí a osobní pohody. Děkuji. Jednotky! Pozor! Výpis z rozkazu velitele vojenské střední a vyšší odborné školy Ministerstva obrany v Moravské Třebové číslo 116 ze dne 25. září 2020. Žák, výchovné opatření, pochvala velitele školy. V souladu s ustanovením paragrafu 31 odstavce 1 zákona číslo 561/2004 školský zákon a školního řádu uděluje velitel školy pochvalu žákům 2. školní roty Danielu Prauskovi, Michaele Richterové, Kateřině Stejnocherové, Lilianě Suchánkové a žáku 3. školní roty Tomáši Pavlovčinovi za dosažené výsledky v rámci adaptačního procesu. Jednotky!
Pozor! Rozkaz podepsal velitel vojenské střední školy a vyšší odborné školy Ministerstva obrany v Moravské Třebové, plukovník generálního štábu Zdeněk Macháček vlastní rukou. Jednotky, hov! Pane plukovníku, náčelník štábu, podplukovník Becker. Žádám o povolení provést slavnostní akt slibu. Projďte. Provedu! Jednotky, pozor! Praporečníku, bojovým praporem, před střed jednotek, vystupte! Prapore! Ano! Hore! Hop! Zajížďte! Zastavit se! Pane plukovníku, žák prvního ročníku Štěpán, dovolte mi přednést slib. Slavnostní slib žáka. Já, žák vojenské střední školy a vyšší odborné školy Ministerstva obrany, školy Československé obce legionářské, vědoucí svých povinností k vlasti České republice před svými spolužáky, veliteli a učiteli slavnostně slibuji, že budu žákem čestným a ukázněným, že budu důsledně a iniciativně plnit své povinnosti a za všech okolností a ze všech svých sil budu chránit čest, dobré jméno a tradice školy. Slibuji, že se budu svědomitě a vytrvale učit, abych byl dobře připraven pro své budoucí vojenské povolání. Slibuji, že budu jednat čestně, pravdivě a obětavě a že budu vždy usilovat o upevnění vztahu v kolektivu svých spolužáků. Vůči velitelům, učitelům a ostatním občanům budu vždy zdvořilý, ochotný a upřímný. Budu šetřit a chránit majetek školy a svou prací se budu soustavně podílet na zlepšování školního prostředí. Tak slibuji! Složení slavnostního slibu vám blahopřeji. Jednotky, hop! Vážený pane veliteli, učitelé a velitelé, milí spolužáci. Dovolte, abych vás srdečně pozdravil jménem všech žáků prvního ročníku na našem slibu. Většině z nás se splnilo velké přání. Stali jsme se žáky vojenské střední školy. Za možnost studovat na této škole jsme velice vděční a je nám ctí společně se připravovat na službu občanů České republiky. Chtěli bychom vám slíbit, že na sobě budeme pracovat, a to nejen po fyzické stránce, ale především po stránce intelektuální.
neboť není vždy nutné užít pro překonání překážek sil. První dny na této škole pro nás byly nejtěžší. Nové prostředí, noví lidé, daleko od domova, nový režim. Čím více se ale den našeho slavnostního slibu blížil, tím více se z nás obyčejných civilistů stávali členové týmu, čet a v neposlední řadě kamarádi. Nebylo to jednoduché a vím, že ani do budoucna to nebude snazší. Ale my to zvládneme. Společně dojdeme k cíli. Chtěli bychom poděkovat všem velitelům, instruktorům, učitelům a také rodičům, kteří nám jsou a budou v průběhu našeho studia nápomocni na naší vysněné cestě. Stát se vojákem ozbrojených sil České republiky. Děkujeme. Jednotky, pozor! Praporečníku, novým praporem, zařaďte se! Prapor! Za mnou, otvorem, hop! Na místě! Nastavit stát! Jednotky, pojď! Pane plukovníku, náčelník štábu, podplukovník Becker. Hlásím ukončení slavnostního aktu a žádám o povolení podnošení bojové praporu. Proveďte. Provedu! Jednotky! Pozor! Bojovému praporu! Pravo! Hej! Prapor! Za mnou! Otvorem! Hop! Slavnostní slib byl ukončen. Jménem vedení školy děkuji všem za účast.